Vážení přátelé deskových her, vítejte. Já jsem Kubert a toto je můj prosincový vidcast. Jak jsem už zmínil, může ode mě očekávat každý měsíc nějaký hezký vidcast, ve kterém budu hovořit o deskových hrách. Témata vybírám z návrhů z Facebooku, mám speciální skupinu pro proradili, kteří mě podpořili na startovači. Takže opět mám tady několik hezkých témat, o kterých budu moct hovořit. A kvůli tomu také tady ta sbírka deskových her na mém stole. Krom toho bych ještě, protože jsou Vánoce, udělal rád jednu věc, a to v rámci tohoto vidcastu dohonil resty. A doslova. Já ho prostě hrubě zneužiju a až tady dohovořím o těchto hrách, tak to přepnu, dám sem jiné hry. A to jsou hry, o kterých jsem chtěl něco natočit, něco vám povědět, a myslím si, že by bylo fér to stihnout ještě před Vánocema, abyste měli šanci se na něj podívat. Takže nějaký drobný hry, který tady mám, o kterých jsem ještě neměl šanci mluvit v rámci nějakého samostatného videa, tak vám je potom ukážu a uděláme z toho vidka takový vánoční speciál. Tak, můžeme rovnou skočit do otázek, jinak není to živě ten vidcast, jo, ale nepředpokládám, že bych tady nějak jako brutálně stříhal, skákal od kamery a dělal nějaké pokusy o to něco říct si lépe, takže omluvte nějaká případná přežblepnutí. Tak, to, co tady vidíte na stole, to jsou hry, starší hry, ke kterým se rád vracím, což je nejoblíbenější dotaz z toho Radilova Facebooku. 31 lidí chtělo, abych pohovořil o starších hrách, ke kterým se rád vracím. Jsou tady. A já bych rád udělal takový obrovský oslý můstek, protože já, když jsem tam vytvářel ten příspěvek s tou anketou, tak jsem si dovolil tam navrhnout tak nějaká témata, abych to jako vykop. A je tam teda jedno to téma, který jsem takhle nastřelil, pro který hlasovali dva lidi, jako ne moc. Ale je to téma, proč nechcete být herním žurnalistou. A ono, když ty otázky projdete, tak já pomocí těchto her a pomocí té první otázky se vlastně dostanu k hned několika otázkám. Takže odpovím, proč nechcete být herním žurnalistou, odpovím na otázku starší hry, ke kterým se rád vracím, ale s vykřičníkem, odpovím, hráč, otec a manžel, rady, jak všechno stihnout. Pak hraní versus sbírání her. Tak to jsou témata, ke kterým bych se tady rád vyjádřil. Protože proč nechcete být herním žurnalistou? Jednoduše proto, že se nestačíte vracet ke starším hrám, ke kterým byste se chtěli vrátit. Stejně tak, hráč, otec a manžel, rady, jak všechno stihnout. No, musíte vyškrtnout z toho starší hry, ke kterým se chcete vracet. Dál. Hraní versus sbírání her. Ano, vidíte, já ty hry stále mám a i když se k ním nemám šanci vrátit, tak je mám pořád, protože je sbírám, mám je rád. Tak, to bylo rychlý, co? Takhle. Mně těch her prazůrama projde hrozný množství. A ty hry jsou většinou dobrý. Jo, těch her, které by mě nebavily, je fakt málo. Víte sami, že většina mých dojmů je pozitivních a to je i daný tím, že já si většinu těch her vybírám. Nějaká hra se mi líbí, zaujme mě, tak napíšu tomu vydavateli, koukejte, hele, nebyla by tam kopie na recenzi, nějaký dojmy, oni mi pošlou, já si zahraju a už tak nějak dlouhodobě, jak to mám nahraný, tak už tak nějak jako vím, co ty hry očekávat. A většinou mě ty hry nepřekvapí, takže i ty domy jsou vyloženě pozitivní, pokud nejde o nějaký úplný extrémy, kdy se to fakt vymkne. Je pravda, že poslední dobou už mi vydavatelé posílají hry, které jako nechci. Prostě oni vydají hru a pošlou mi ji. Neptají se a prostě mi ji pošlou. I díky tomu se třeba jako stává, že teďkon mám i nějaký ty recenze, kde z toho nejsem úplně až tak nadšenej. Já s tím mám trošku problém, nepsem věčný optimista a spíš se na všem snažím hledat to pozitivní. Ale k věci. Máte hru a je dobrá, ale už se k ní prostě jako v záplavě těch dalších her se nemáte potřebu se k té hře vracet. A já jsem tady vybral nějaký hry ze své sbírky, ke kterým bych se hrozně rád vrátil. Jsou to hry, o kterých prostě vím, že chci, že je neprodám a že až budu třeba v důchodu nebo až se konečně rozhodnu a nechám ty herní žurnalistiky, tak tohle to budou hry, které budu hrát.
První moje hra vůbec, nebo větší hra, já nepočítám Carcassonne a nějaký to člověče nezlob se, tak byl Star Trek Fleet Captains. A já nevím, jestli to je nostalgie, nebo jestli ta hra je fakt tak dobrá, ale to je moje srdeční záležitost. Já žeru Star Trek, žeru příběh, žeru určitý, mám rád objevování ve hrách a to je něco, co mi ta hra úplně jako perfektně dává. Takže Star Trek Fleet Captains má takový speciální místo v mé sbírce a je to hra, ke který se vždycky rád vrátím, až jednou budu mít čas. Druhá taková hra, která je srdeční záležitostí vyloženě a těžko se mi to hodnotí, fakt jako jestli to je tím, jak je dobrá, nebo jestli to je nějakou osobní sympatií, ale která mi prostě sedla a kterou chci hrát a kterou prostě bych chtěl ve velkém rozjet, tak je určitě Mage Knight. Tak je to jedna z prvních her, pamatuju si, když jsem poprvé přišel do velkého obchodu s deskovkama, ve kterém jsem i teda koupil ten Star Trek Fleet Captains, tak jsem tam viděl v regále Mage Knighta a hned mě zaujal, a protože to je hra, která tak jako celkem dobře simuluje Heroes of Might and Magic, který se mě jako doma rádí, tak to je hra, kterou jsem přinesl domů, hrál jsem ji na stůl, hrál jsem ji se ženou a je to hra, u které prostě žena říká, že ji chce hrát a že ji chce mít doma a věřím, že to je jedna z těch her, kterou si vidíte zaprášená. Sedá na ně prach na ty deskovky, budu plakat, kterou prostě chci mít, protože vím, že si doma užijeme, zahrajeme v rodinném kruhu a užijeme si krásné společné chvíle. Tak to je druhý kousek. Další kousek hra, ke který se navracím, je Robinson Crusoe. Je to asi podobný příběh. Já jsem ve svých mladých letech, kdy jsem byl ještě plný sil a krásný, tak jsem sledoval na YouTube kanál Ricky Royala Box of Delight. Já už jsem to zmínil v nějakém Jubcastu. Je to človíček, který točí let's playe a točí solitérní let's playe. Točí podobný let's playe, o který se pokouším já. Vlastně ho jenom prostě kopíruju, ale on to dělá líp. A viděl jsem jako prvního série, jak hraje právě Robinsona Crusoe. A ono i díky tomu u Robinsona Crusoe je obrovský problém asi s pravidlama. Já ten problém nemám právě díky tomu, že jsem viděl, jak on to hraje, a tak jsem to prostě koupil, načet pravidla, všechno nevalo smysl a hrál jsem. A tu hru si vždycky hrozně užiju. I doma, i v jakýkoliv kolektivu. A je pravda, teď se nechci chlubit, ale když jsem to hrál s kýmkoliv a tu hru jsem mu vysvětloval, že jsem mu řekl, co má dělat, jak má hrát pravidla, tak mám pocit, že si tu hru užili všichni. A teď je k tomu nový rozšíření, ke kterému bych vám taky rád v brzké době něco řekl. Takže je to další z těch her, které jsou jakoby srdcovky, starší hra, ke kterým se moc rád vracím. Pak tu máme další dvě hry, kterých jsem vybral. Je to Zima mrtvých. Tady je zrovna krabice Dlouhá noc, ale úplně na stejné úrovni by byla krabice Cesty osudu. Prostě ta první krabice. To je zase hra, která mě naprosto sedla. Věřím, že kdybych toto video točil za rok, tak tady bude kromě Zimy mrtvých i Nemesis, protože to je druhá hra, která mi sedla. Začal jsem se skupkama v roce 2012, přišel Star Trek a Mage Knight, přišel Robinson, pár dalších her a už po těch letech máte trošku jako, že víte, jaký hry vás baví, co vás láká, co vás na těch hrách přitahuje. A Zima mrtvých je první z takových her, která mě přesně sedla do mé nově objevené identity. Skryté role, příběhy, napětí, zrada, vrážení nožů do zad. A je to taková ta hra, která máte ji na stole, že má tam nějaký figurky a herní plán, ale většina té hry, to ten zážitek je mezi hráčima. Je to prostě v tom, jak se na sebe koukáte, co vy mu řeknete do očí, jako jo, je to pravda, teď bychom měli dát tohleto, to nám všem úplně hrozně moc pomůže. A že to nám jde jenom jako o nějaký vlastní blaho, o nějaký vlastní prospěch a to mě v těch hrách hrozně baví a dělá to perfektně Zima mrtvých a dnes to dělá právě dobře i Nemesis, takže proto Zima mrtvých. Tak, no a pak tu mám Panství hrůzy. Panství hrůzy je pro mě taková ta hra. Měl jsem Arkham, druhou edici, který něco dělal, pak jsem měl Eldritch, který něco dělal a pak mi kamarád ukázal Mansion of Madness, první edici a mně se tam hrozně líbilo, jakým způsobem to zprostředkovává ten příběh. Jakým způsobem oni vzali toho Lovecrafta a v tom Arkhamu to máte prostě furt, máte tam celkem jednotvárný úkol, prostě sbíráte brány, pečetíte a konec. V Eldritchi to je trošku rozmanitější, ale ta šablona tam je podobná. Tam se potom mění, kam jdete, co tam děláte, jako jasně, ale je to šablonovitý.
U toho panství hrůzy ta šablonovitost není. V té první edici tam byl ten pán, ten Game Master, který to jakoby připravoval a který ovlivňoval ten zážitek, stupňoval to napětí, to tempo na ty hráče. V panství hrůzy v té druhé edici, kterou máme česky, tam to dělá aplikace a líbí se mi tam hrozně moc ty scénáře. To, jak vás to tam vloží do nějaký role a jak vy to objevujete, rozkrýváte. Trošku podobným směrem se mi líbí třetí edice Arkhamu, která na ten příběh taky jde hodně hezkým způsobem, která se zase hraje s tím kodexem, s tím větvením a s tím tajemnem. Že na začátku nevíte, co máte dělat, jste prostě nějaký situaci a teď jako jednejte. Jo. Tom Pastý hruzi v tom jako jde dál, díky té aplikaci, ten Arkham Horror třetí je přeci jenom, tam zase jako běháte, sbíráte stopy a jenom tam je ta omáčka příběhu jakoby trošku jako na vyšší úrovni. Takže tohle to je nějaký raz, dva, tři, čtyři, pět her, který jsem chtěl vybrat, jakožto pět her, ke kterým se rád vracím. Střih, nebo teda ke kterým bych se rád vracel, kdybych na to měl čas. A nebyl jsem deskoherním žurnalistou. Tak, koukněme se na nějaké další dotazy. Další dotazy nadšených diváků. Hráč, otec a manžel. Ještě tam bych možná mohl jako říct, že já mám obrovskou výhodu, že děti jsou hrozně deskovkově pozitivní. Takže dost her už jako hraju s dětma. Jasně, tříletý synátor ještě toho moc nezvládá, snaží se a jde s ním řada her. Ale třeba tady Robinsona Crusoe jsem hrál s šestiletou dcerou. Jasně, člověk musí víc říkat jí to, ale dává jí ty volby, ona řekne, co chce dělat a udělá to. A myslím, že jsme se oba u toho bavili, takže to je obrovská výhoda. Stejně tak žena. Lucka, možná ji znáte, byla v jednom z mých videí, občas je i slyšet, když nějakou hru špatně namluvím a potřebuji dubbing. Myslím, že ještě uvidíte, nebo aspoň jsem to slíbil a snažím si ji přemluvit. Aha, není tady. Tak taky hraje. Ona se furt říká, jaký ty deskovky štvou a jak na ně žárlí a jaký nemá ráda, ale taky jako sednem ke stolu něco zahrajem a myslím si, že si u toho umíme užít hezké chvilky. Takže samozřejmě to pak pomůže. Ta podpora té rodiny je podle mě dobrá a je nutný, abyste to skloubili. Je to prostě koníček a musí to fungovat dohromady, jinak to nejde. Tak. Tak, potom, co máme tady. Koho z ostatních recenzentů máš nejraději a proč právě deskoherní inkvizici? To je krásný dotaz, děkuju za něj. Já vám něco řeknu. A teď jsme něco doma právě řešili, když už mám o té manželce, o té Lucce. Teď jsme něco řešili a ona mě hrozně pobavila. Řešili jsme právě nějaký ostatní recenzenty. Já hrozně šárlím, kdo má kolik sledování a kolik koho vidělo videa. A ona mě nějak chtěla utěšit a říkala mi, že jsem po Willu Wheatonovi její druhý nejoblíbenější člověk, co povídá o deskovkách, tak to člověka potěšilo, že je před ním jenom Will Wheaton. A jinak jako samozřejmě, ono se to těžko říká, tam jsou osobní sympatie na jednu stranu, na druhou stranu tam je třeba to, že se mi líbí, jakým způsobem ty recenze dělají. Já hrozně se mi líbí, jak dělá teď Twitterpass, jak dělá, mám ještě, že mám ten počítač tady, recenze pro Gamesy. Člověk, co udělal ty, ne opice, velryby. Víte, jako myslím? Petr Vojtěch. Dejte mi chvilku. Ten má krásný ty recenze. Ty on dělal recenze na Tapestry, dělal třeba Rivaly a on se s tím fakt prostě vyhraje. Má tam nápad, má tam všecko, co má. Taková recenze mít a zaujme to. Petr Vojtěch, já jsem se trefil, výborně. Ten má výborné recenze, takže to se mi hrozně líbí, jak má zpracovaný. I když třeba s jeho názorama se úplně třeba nechtotožňuju ohledně nějakých pozitiv a negativ, ale má to hezký technicky, tak to mám rád. Samozřejmě pro mě je obrovský vzor Petr Čáslava. I když názorově teďkon, co zaznamenávám jeho recenze, tak se taky od něj trošku odchyluju, nějakým jiným směrem, ale tady prostě, když se řekne recenze, tak pro mě furt jako recenzent, deskovkář, tady je Petr Čáslava, deskofobie, prostě tečka, po něm hrozně dlouho nic a pak ten zbytek. Nějak osobně mě hrozně sympatický Alejx, že jo, celý Jubcast,
ty se mě hrozně získali, jak jsem ten jejich projekt zprvu vůbec nechápal. Nechápal jsem, jak se může někdo koukat na hodinový video nebo dvouhodinový video o deskovkách, kde povídají ještě lidi, kteří že by nevěděli, o čem povídají, ale že prostě se tam sednou, ty se v tom hrabou a dohadují se o tom. Ale jako musím říct, jako, že když kluky člověk pozná osobně a kouká na to nějak pravidelně, už jako ví, co je kdo, tak ty mám jako hrozně rád. Takže to jsou asi jako, na tu otázku odpovědět technicky. Petr Vojtěch, osobně historicky pro mě Petr Čásla diskofobie a samozřejmě takovým tím freestylem, takový to, tím volnomyšlenkářstvím a tím punkovstvím, tak pro mě ten Jupcast teď má taky obrovský kouzlo. Teď mám všem ostatním, který jsem nezmínil. Já jsem úplně nadšený z toho, kolik lidí točí videa o diskovkách. Vím, co to chce, ne za oběť, ale kolik do toho člověk musí investovat jako úsilí. Takže všem moc fandím. Tak to by byly otázky od vás, z publika. A vrhneme se na tu druhou část podcastu, a to je vánoční speciál. Sice jsem to střihnul, ale vidíte, že mám stále stejné tričko, takže ta chvíle byla skutečně minimální, takže se to nepočítá. Tady mám takovou hromádku her. To jsou hry, které u mě čekají v současné době na nějaké zpracování. Čekám na to, až se dostanu dát na stůl, natočit, dát je na web, vydat na YouTube a tak mám je představit. Teď jsem měl takových horších 14 dnů, vzhledem ke složitý pracovní a rodinné situaci, takže jsem to moc nenatočil a myslím si, že by bylo škoda, kdybych vám to nestačil ukázat před Vánocema, abyste měli šanci se na ty hry podívat. Tak jsem musel takový bláznivý nápad, že vám v rámci tady toho vidcastu tady ty hry krátce představím, řeknu třeba nějaký svý dojmy o těch hrách a sami uvidíte. Tak, začneme dvouma rychlýma věcma. Tapestry. Ano, o Tapestry jsme v Jupcastu hovořili asi hodinu, takže tam se na to můžete podívat zevrubně. Každopádně já tady u toho budu rychlej. Tapestry, jen to dotočím tady ten vidcast, tak ho dám na stůl a natočím o něm samostatné video. Takže pokud se těšíte na Tapestry, tak počkejte ještě, dneska je čtvrtek, příští týden, prostě v pondělí, v úterý to bude venku. Tak, co tu máme dál? Úplně stejný příklad. To jsem Dekon taky dostal vlastně před týdnem, co to vyšlo, to je Robinson Crusoe. Měl jsem tady tu základní hru a toto je rozšíření Záhada ztraceného města, taky od Alby, shodou okolností. Je to moje srdcovka, takže na to se vrhnu, to zahraju a taky o tom chci natočit samostatné video. Mám problém s tím, že mám základní hru obalenou, obaly už nemám, tady mám nové karty, tak scháním obaly, abych to měl všechno stejný a mohl to do sebe zamíchat, no takovej no, to lidový problém, řekněme, málo obalů. Takže to byly takové dvě rychlé zprávy a můžeme se vrhnout na něco jiného. Třeba tady, Party hra jedním slovem, je to hra, která vyhrála Spiel des Jahres. Znáte Spiel des Jahres? Spiel des Jahres je taková německá cena. V příkladu to je hra roku. Udělal taková speciální porota. Já se o té ceně myslím svý. Jo. Já se omlouvám, ale to je spíš takový obchodní model, než nějaká jako cena. Každopádně, když to nějaká hra vyhraje, je to jedna hra za rok, tak jako o něčem to vypovídá, takže ta hra určitě není špatná. Jedním slovem vydává u nás Blackfire a já vám ukážu, co na vás vykoukne v té krabici. Gumička. Tak, návody, tady reklama na koncept, proč ne, koncept je skvělá party hra, pokud neznáte. A, tak, tato hra je až pro 8 hráčů, 3 až 7, tak jenom pro 7, od 8 let. Tak, hlavní, co dostanete, co vás zaujme, jsou tady tyhle stojánky, když tam teda bude 6, předpokládám, když to je pro 7 hráčů, tak předpokládám správně, že tam je 7 těch stojánků. No a jak se to hraje? Všichni si vemou stojánek a všichni si vemou barevnou fixku. A tady je pak balíček karet. A vyber se jedna karta.
Dá se. Na stojánek vždycky jeden z hráčů jako bude hádat. Jeden bude hádat, ostatní budu napovídat, takže já budu hádat. Tak, tady vytlosuje se karta, já se na ní nekoukám, dám jí sem na ten stojánek a řeknu číslo. Ty čísla jsou od 1 do 5, tak já řeknu třeba 3. Tady je u trojky nějaký slovo a ostatní hráči takhle na tu tabulku napíšou slovo, kterými budou chtít tohleto slovo napovědět, takže samozřejmě nějaké jiné slovo. Takže napíšou třeba strom. Tak, druhý hráč, který bude mít modrou, tak nenapíše strom, ale napíše třeba dřevo. Dřevo, tak. Další hráč, ten má červenou barvu, tak ten bude hodně dlouho přemýšlet. Ty hráči nevidí, co kdo tam píše ty nápovědy. A on se rozhodne, že taky napíše slovo strom, že taky zkusí napovědět slovem strom. Tak, pak když všichni dopíšou, tak první co, tak ty hráči, co napovídají, se kouknou na ta slova, co napovídali, ještě bez toho hádajícího. Takže ten zavře oči, vůbec nekouká a oni si ty slova ukážou. A porovnají si je. A všechny ty nápovědy, které by byly stejný, tak se takhle otočí. A tomu chudákovi, co hádá, se ukážou pouze slova, které jsou unikátní, které tam byly jenom jedno. Takže já bych to slovo tady to musel poznat podle slova dřevo. Tak, a jelikož to slovo bylo vášeň, tak bych na to asi nepřišel. Asi chápete princip. Zase je to taková ta party hra, kde vy se snažíte napovědět to slovo, ale takovým způsobem, že si říkáte, jak asi napoví ten druhej a já musím napovědět jinak. Takže se snažíte vyhýbat takovým tím úplně jasným slovům. Díky tomu je to trošku podobný například hře v pasti, kde jsou zase slova definovaná, která jsou jakoby pasti, které nesmíte říct. Takže taky se snažíte to různě opisovat široko daleko. Je to celkem vtipný, když máte napovědět slovo strom, hrajete ve dvou. Když se hrajete ve dvou, tak každý píšete napovědy dvě, aby toho bylo víc. A my jsme fakt jako strom oba napsali napovědu rodokmen. To nepochopíte. Jo, takže vznikají u té hry určitě vtipné situace, jako není to špatná party hra, ale když to srovnám právě jako s hrou v pasti, nebo když to srovnám s hrou Decrypto, jo, já mám hrozně Decrypto třeba, to je, ale to už je jako party hra, u které se musí trochu přemýšlet, takže chápu, jako, že to jde spadá trošku do jiný kategorie her, ale osobně se mi líbí víc v pasti, taková veselější a je tam takový jako víc napětí, je tam dva týmy, ten jeden chystá pasti a čeká, že někdo do ní spadne, tak to má jako podle mě víc šťávy, tohle to mi přijde takový suchý, jo. Tam je ten koncept toho hádání a napovídání hrozně okleštěný na to úplně jako základní. Není to špatný, ta hra určitě pobaví, bonus je ten, že to fakt hrozně jednoduchý, že to pochopí úplně každý a hraje se hned, ale pokud máte trošku už větší sebedůvěru ve vlastní schopnosti, jak pochopit pravidla, tak bych asi přece jenom doporučil spíš tu hru v pasti, případně Decrypto, pokud i u toho, krom toho, že se chcete pobavit a užít si hru, tak vám nevadí u toho i trochu jako koumat, přemýšlet a projevit své unikátní schopnosti. Tak, Karak Regent. Já vám tady z té krabice to moc neukážu, NEP je prázdná. NEP to je rozšíření pro hru Karak a to rozšíření jsem umístil do základní hry Karak, kterou mi unesly děti, protože děti Karak milujou. Karak je jedna z nejoblíbenějších her u nás doma, pokud máte malé děti, kolem těch 5, 6, 7 let, tak Karak je podle mě úplně jako super totální jako pecka. I to podle mě trošku vede ty děti chápání toho, těch principů deskovek, trochu je to hodíš kostkou, něco se stane, spočítáš to, porovnáš nějakou sílu, ty tam objevuješ to podzemí, nějak si vybavuješ toho hrdinu, takže Karak u nás jako je hodně oblíbený. A toto rozšíření přidává nový postavy, což je super, protože čím víc postav, tím líp, to všichni ví. A taky hlavně dva nové typy místností přidává. A takovou speciální funkci jako regenta, jo, pána Karaku. Ty místnosti jsou hodně dané na interakci mezi hráčima. Jedna ta místnost je, že když vy ji objevíte, vstupujete na ní, tak se spustí duel s jiným hráčem. Vy můžete vybrat jiného hráče, přisunout to k sobě a pak prostě oba si hodíte na sílu a kdo má víc, tak vyhrál.
ten druhý přijde o jeden život a ještě mu můžete vzít nějaký předmět. Takže je to úplně jako krutě pojížděcí. Takže pokud jste pro interakci, pokud jste pro nějaké škození, tak toto je něco, co se vám určitě bude na tom líbit, na tom rozšíření. Ten druhý typ místnosti je zase taková nějaká jedová komora. Tak když vstoupíte, tak shodíte kostkou a pokud jdete 1, 2, 3, tak si vezmete kletbu. Klasickou tu kletbu, která je v tom základu. Takže to zase trošku hejbe to tím mechanismem té kletby, že to trošku jako rozbíjí, nezůstane kletba jenom jednomu chudákovi, protože má smůlu na mumii. Dobrý je to, že ta aréna se spustí pouze při prvním objevení. Ta místnost s tím jedem, s tou kletbou, ta se spustí kdykoliv do ní vstoupíte. Takže vždycky musíte dobře zvažovat, jestli tam půjdete nebo nepůjdete. Zase to takový zajímavý prvek. A ohledně toho pána Karaku, je tam takový jako pravidlo, že tyhle ty nové místnosti, ta aréna a ta místnost těch kladeb, tak jsou jakoby místnosti pána Karaku. A pokud se objeví pátá ve hře, tak v tu chvíli se vyhodnotí, který z hráčů na tom nejhůř. A pán Karaku ovládne toho hráče, který na tom nejhůř. Vy si nahradíte jak postavičku, tak i desku toho hráče právě tím emergentem a získáváte automaticky všechny schopnosti všech ostatních hráčů. Takže vás to totálně nabůstí a trochu to srovná ten výkon. Jako nestane se právě toho, že jeden hráč v prvním kole objeví kostlivce, dostane meč a pak trochu ujede a ten druhý chudák prostě má smůlu, řekněme, na to setkání. Takže to trošku pomůže tomuto efektu a ty hráče to trochu srovná. Takže to je pán Karaku. Pokud vás Karak baví, pokud se nebojíte ty interakce a to škození, tak to rozšíření je úplně super a můžu vám ho doporučit. Tak. Co tu máme dále? Rytíř Klouzek. Rytíř Klouzek. To je hra, kterou jsem si myslel, že si užijem s dětma. Asi už to, že jsem řekl, že jsem myslel, tak máte asi tušení, že to tak nedopadlo. Já vám to ukážu, proč. Ta hra za to nemůže, mimochodem. Tato hra je taková speciální, taková zručnostní, řekněme. Tam je takovýhle mechanismus. To se všechno vyndá pryč z krabice. To je všechno pryč, tohleto. To je všechno pryč. To je všechno pryč, tohleto jde pryč. A tady je taková speciální plošinka, která se sem umístí a má takovýhle dírky. A tady jsou takový jako levely, kterýma procházíte. Takže tady třeba první level je tady ta... Jo, jasně. První level tady rytíř Klouzek zdrhá z lodi a snaží se dostat na záchranný člun. Záchranný člun je potom druhý level, že se snažíte dostat na nějakém ostrově dál, takže to jakoby navazuje, což je super. Vy tu danou misi dáte sem na tu mapu, osadíte tam nějaký ty věci, které na té mapě mají být, tady jsou vždycky ukázané. Takže tady třeba patří takhle zábradlíčko na té lodi, tady je nějaký útes, tak to se šoupne semhle, pak se tady takovýhle chňapáci se tam pak dají. Tak, jde kolem dokola, takže vidíte, že to je až pro 4 hráče, ale pokud máte nějakého skupného kouče, který vám to může odkoučovat, tak můžete dát i ve víc hráčích, ale to je asi hloupost. No a pak je tady ta postavička, to je rytíř Klouzek. To je takový svinucha. On má dole kuličku, jako celkem těžký v ruce. A vy ho dáte na začátek, tam kde ta jednička, takže to bylo tadyhle. A já myslím, že něco vidíte. Tak. No a teď si každý hráč kupí takhle tady tohle toho udělátka a už asi tušíte, co je úkolem. Úkolem je tady províst pana Klouzka po té cestičce. Potí křestičce tak, aby nespadl do té díry. Když spadl do té díry, tak jako tady potom počítadlo životů a vy se musíte snažit tu celou kampaň asi projít prostě, nebo nějaký mise z té kampaně projít na určitý počet životů, máte pár pokusů, tak prostě když spadnete do díry, tak jste o život přišli. A musíte znova, no. Takže tak jo, provedete tou cestičkou. Když se snažíte, ono to jako v jednom to jde překvapivě dobře, teda jako takhle se mi to ještě asi nikdy nedařilo. Ježíš Mariana, tak ty kámen tam nevadí, teď opatrně na tu pastičku. No a pak jako třeba jako, že jsem v cíli, no tak jdete do cíle, dáte to pryč, dáte tam tu dvojku a takhle pokračujete dál a dál, asi to umíte představit. Pak tam kromě nějakých plotů a těch kamenů, tam jsou potom brány. Těma bránama vy musíte projet, to by bylo třeba
tady je brána, že jo. Tak, pak tam můžete mít nějaký určitý tady piráty, jsou očíslovaný, tam nějaký, tady nějaký velký šmejt tam je, tady je nějaká, tady jsou bomby, no, a vy třeba různě musíte třeba v rámci té mise tím klouskem potom musíte toho bídáka odstrkat do díry a pokud to nestrčíte do díry, tak jako nemůžete tu misi zavřít. Ty bomby nesmíte porazit, když tu bombu porazíte, tak jste jakoby vybuchli. Jsou tam místa, kam když se dostanete, tak si můžete přát jeden život. A no, je tam těch, tak u těch misí tam je spousta. No. Ta hra je super, my jsme si měli problém, že jsme doma hrozně cholerický. Dobře, já jsem hrozně cholerický. A prostě chce to být fakt sladěnej, chce to v tom týmu vidět, co kdo dělá. A prostě... Nám to s těma dětma prostě nešlo, jako no. Takže já jsem si myslel, že jim to půjde, ale tohle ještě je dovednost, kterou do ty asi ještě nedorostly. Takže ani ta jako šestiletá holka jako s tím úplně si neviděla rady. A jako ten tříleták jako vůbec. Ono, oni budou čtyři, ale prostě tohleto. Zatím jsem se doma s touto hrou nesetkal s úspěchem, takže teď to neberte jako kritiku té hry, spíš to berte jako fakt, že pokud vás ta hra zaujala, jakože bych se nedivil, protože je krásná a ten princip je hodně jako originální. Tak počítejte s tím, že už budete potřebovat na to nějaký jako vhodnou doma sestavu. Buď to musí být všichni flegmatici, nebo už musí být nějak jako zručný šikovný, protože jinak jsme se tady u té hry vždycky hrozně pohádali. Tak, já to uklidím a mezi tím se podívám, co vám budu muset ukázat dalšího. Dobře, tak to byl bleskově zbalený rytíř klouzek od Mindoku. Na co se vrhneme dál? Třeba tady na lotry. Rigor Mortis. Hra. Češtině to vydává Blackfire. Je to taková karetka. Je to karetka, hrozně jednoduchá. Až mám ji teď budu ukazovat, tak to určitě hrozně zkazím, ale to nevadí. Pokud máte rádi škodicí hry, pokud máte rádi hry, ve kterým se totálně masíte, tak tohle je ono. Jsou tam ty čtyři karty v obrazu, Rigora Mortise, a pak tam jsou karty lotrů. Ty si jednoduše zamíchají. A teď nevím, kolik se rozdává karet. To jsem ostuda. Koukneme se. Rozdejte tři karty prvnímu hráči a po čtyřech kartách všem ostatním hráčům. No tak to máte, no. Jak se má tohle člověk pamatovat? Tak prostě máte nějaké karty na ruce. Tady je dobrěcí balíček a do, já nevím, druhé poloviny balíčku jsou zamíchané tyhle ty karty, které dělají takhle obrázek Rigora Mortise. Vidíte obrázek? To je hra o tom, že to je nějaký pán hradu, má hrozný bohatství a on prostě odejde pryč z toho hradu. A znáte to, kocůr je pryč, myši mají pré. A o tom je přesně tato hra. Protože vy budete ovládat skupinu lotříků, kteří se mu budou snažit vybílit jeho pokladnici. A budou to dělat velice chytře. Takže tady máte balíček, dobírací balíček lotrů. Vy máte nějaký lotry na ruce a ty lotry mají... Tak, mají počet životů. Vám pak vysvětlím. A mají tady nějakou sílu. A má nějaký svůj efekt. A to je vlastně úplně všecko. Tak hráče, jednoduchý. První fáze verbování. Tak, můžete si buď to líznout kartu. A vy jste jich měli víc. A nebo můžete nějakýho lotříka zahrát před sebe. Tak, třeba tady okřacha. To je nástažená past zrovna. Verbování. Znič všechny lotry ve hře. Včetně nástažené pasti. No to je hezký. Dáme tam někoho jiného. Třeba tady kašpara. U krysího dvora. Tak, když ho zahrajete, tak na něj dáte tady počet nějakých srdíček, co má. A to určuje jeho sílu. Tak, první fáze verbování, buď líčete kartu, nebo hrajete přes sebe lotříka. Tak, fáze 2. Sklepení. Aktivuj všechny své lotry v pořadí dle libosti. Takže mám před sebou jednoho lotra, mohl bych mít třeba dva. Tak, někdy potom v pozdější fázi hry. Tak, a vy můžete, buď to, zautočit na nepřátelského lotra. Pokud byl tady hrál někdo jiný, tady měl nějaký lotříky, tak vy na ně můžete zautočit. Oni měli srdíčka nějaký, no. To vám to ukážu. Srdíčka na sobě, to je důležitý.
Nebo můžete jít hledat kořist, to je to zlato, který chcete schraňovat, a nebo můžete použít speciální dovednost, to znamená, že má tady pod sebou nějakou dovednost, kterou můžete aktivovat. Tak, pokud útočíte na cizího ultra, tak vemete tolikle kostek, kolik máte na tebo, ne tolikle, tolik, kolik máte na té postavě srdíček, to je důležitý, a útočíte, tak hodíte kostkou, no a abyste zasáhli, tak musíte hodit aspoň tolikle. Já nevím, jestli toto viděli dobře. Ono to podle mě, ta hra si myslela, že to jako nehodím, ale ono to je zásah, takže... Tak, koukejte, verbování, líznutí karty, hledání kořisti. No jasně. Tady totiž čím vyšší síla, samozřejmě silnější, takže on má dvojku, tak je celkem slabý, takže zasáhnete pouze, pokud hodíte tolik nebo méně, takže já dal jako dva zásahy. Každopádně, pokud útočíte na lotra nějakýho, tak zakladí ten zásah, můžete jít srdíčko. Takže třeba ten Kašpar, když přišel o srdíčko, tak přišel už asi jenom jednou kostkou, kdyby přišel o druhý srdíčko, tak je prostě kaput, je po něm, jde na hpitov, nebo tenhle ten. Úplně stejně funguje to hrání té kořisti, prostě hodíte těma kostkama a pokud dáte zásah, získáte jeden zlaťák. Zakladí ten zásah. Tak. No, takže to je v první fáze verbování, pak je fáze sklepení, kde teda každý lotr zaútočí, jde hrabat kořist, anebo spustí speciální akci. Pak je druhá fáze verbování, že zase můžete zahrát lotra nebo slíznout kartu. No a pak je fáze obětování. Pokud máte více jak tři lotry, tak nějaký musíte obětovat. No, a tak to jde, poslyšte furt dokola a končí se ve chvíli, kdy má někdo 15 zlata. Myslím, že se hraje do 15 zlat. Poslední přání, závěr hry. Jo, ono to zase závisí na počtu hráčů, takže to je, zase musíte někde najít, kolik musíte hrát na... To tady někde bude. Podle počtu hráčů. Tak. Ve dvou hráčích to je 15 mincí, ve třech a čtyřech to je 10 mincí, v pěti a šesti hráčích to je 7 mincí. Tak to je... Toto končí. Případně tady končí, pokud vy tady totiž líznete tu kartu toho obrázku. Tady. Tak, to vy tam vyložíte a vezmete si jinou. No a ta hra taky končí ve chvíli, kdybyste tady úspěšně složili všechny ty čtyři kusy té malby. Takže buď to, když máte dost zlata, nebo pokud se vrátí tady pán domů. Tak, to je všecko. Omlouvám se za hledání v pravidlech a prostě tyhle ty variabilní, jak tam je jednou 15, jednou 14, jednou 7, tak jsem si to nezapamatoval. Špatná příprava. Tak, lotři jsou brutálně škodící, úplně maximálně. Takže pokud máte rádi škodící karetky, rychlý, tak lotři jsou něco pro vás. Pokud ale nemáte rádi, když vám někdo zabíjí vašeho kocoura mazlíčka, což je případ třeba mý dcery, tak vás ta hra asi nenatchne, protože ona nedělá vlastně nic jiného. Ta hra je jenom o tom škození. Prostě má tam hřbitov, ten bude plnej lotříků. Takže je potřeba si k těm lotříkům, těm kartám, nevytvářet nějaký speciální vztahy, protože jinak budete brečet a hrvát a říkat tatínku, proč mi to děláš. Takže zase, na krabici té hry je napsáno, že to je od 7 let, ne, od 14, ale víte, ono 14 let je napsáno, protože to je nějaký zákon, že pokud to je méně 14, to je hračka, jsou tam nějaké jiné regulace, 14 je blbost, jo, ale těch 6, co to hrají s tou dcerkou, tak taky je to takový jako, no, tak zvažte to. Hodně moc škodící hra s kupou interakce. Vlastně tady v té hře nejáte nic, jenom si škodíte. Takže pokud vám to nevadí, tak lotry určitě zkuste, ale pokud máte s interakcí problémy se škozením, tak to podle mě ani neskoušíte, to nemá cenu. Ta hra nic jiného nedělá. Tak, to byly lotry od Blackfireu, ještě pravidla, a pak se to srovnám. Pokračujeme dál. Máme tady Yogi Guru. Další kousek od Aldy. Možná znáte původní hru Yogi. A tohleto je samostatně hratelný rozšíření. To znamená, že to můžete hrát samostatně bez té původní hry Yogi, anebo to můžete úplně v pohodě ty karty vzít a do Yogi zamíchat. Je to teda hezky zpracovaný. Ono to má dobrý důvod, protože ty karty jsou takový jako plastový. Mně se líbí ty mističky všecky. Ta hra je hrozně jednoduchá. Má tam prostě balíček karet, zamícháte ho, zamícháte ty karty a na těch kartách jsou takový jako úkoly, které musíte splnit. Tak,
Teď se budete smát, nepsám to, budu snažit ukázat, jo. Takže, tak, já tam do těch lističek, abych je využil, aspoň tady toho povídání. Tak, vezmeme si kartu a karta říká schovej, no něco se má schovat, ať to není vidět. A soupeři rozhodnou, co se má schovat, tak třeba nos. Takže mám schovat nos. No, schovaný nos, aby nebyl vidět. Úkol splněný. No ale ta hra je furt přede mnou, ta karta. Otočí se kolo, vyjímám se další kartu. Říká, jeden prst se musí dotýkat něčeho bílého. No tak to jsem v pytli. Takže mám dva úkoly. Schovej nos, ať to není vidět. A jeden prst se musí dotýkat něčeho bílého. No tak tady třeba to je ten řádek. Jo? Takže úkol splněný. Zastupuji do kola, zase svou kartu a další úkol. Jeden prst se musí dotýkat pravé boty. Do pytle. No, takže schovám nos, aby nebyl vidět. Jeden prst něčeho bílého, no a teď druhý prst boty, že jo. Takže asi už vidíte, kam tohle ta hra míří. Že prostě jednoho krásného okamžiku jeden prst se musí dotýkat vlasů. Ty to jako... Já jsem to míchal, vidíte se to. No, takže schovej nos, až není vidět, něco bílý, tady jako to, a teď tady nos je vidět, není vidět, no tak mám vlasy, no, takže děláte prostě šašky u stolu, no. Jeden prst se musí dotkat, loket musí být nad ramenem. Než si líznete kartu, dotkněte se kolena a palce, to jsou úkoly, které se splníte předtím, než si lízáte kartu, takže to musíte pamatovat, no. Ta hra funguje takhle, jako funguje úplně jako původní, kdy jsou tam nový úkoly, jsou praštěný úkoly, nechcete vidět nikoho ústu, jak to hraje, protože to je fakt padlý na hlavu. já nevím, na tyhle hry, to asi na to musí být atmosféra, musíte být v nějaké společnosti, která se ráda baví, který nevadí, že ze sebe děláte ústou trochu jako paka, ale obecně z těch jako pakoher Jogi je velice oblíbený, jako Proč taky ne? Vždycky, když nejste schopni ten úkol splnit, tak jste vypadli, kdo drží poslední, tak vyhrál. Takže to je hra Yogi Guru od Albis. Samostatně je hrten rozšíření hry Yogi. Máme tu dva poslední kousky. Začneme tady. To jsou takové tři menší krabičky, jmenují se všechny stranou Osud. Zase v češtině teda mám Alby, jinak původně se jmenuje Ando. Undo. A tato hra je taková, no není to únikovka, je to hra na jedno zahrání. Je to hra, která vás postaví před nějakou situaci. Prostě koukejte, tady nějaký chudej, ubohý chlapík zemřel. A v tom, v té krabici jsou karty. Je tam tam stop, hlavně to pro boha nečtěte, nebo si zkazíte zážitek. Tipný je to, že tam nejsou pravidla, jako, že ta pravidla, ta hra vás provede pomocí těch karet, těma pravidla, co s tím máte dělat. A pak ta hra typicky třeba prostě rozloží jako karty. A každá ta karta bude představovat nějaký okamžik v životě toho neboštíka. A vy máte tady prostě několik možností, jak si zvolit nějaký ten okamžik v tom životě a otočit tu kartu a ta vám řekne něco o tom okamžiku. Vy nevíte ten okamžik, co se děje. Vy prostě tady třeba Francie 1915, 3. prosince. Tak vy se vrátíte do toho okamžiku, tu kartu otočíte, ona řekne, co se děje, prostě oni se rozhodovali, jestli si dají k obědu knedlíky nebo rýži. A maminka řekla, dáme si rýži. A vy pak máte možnost změnit to rozhodnutí toho chlapíka třeba, že určíte, že řekne, ano maminko, dáme si rýž, nebo řekne, maminko, já nechci rýž, já chci knedlíky. A C, utečte a byli toho pomoc. No a potom, tam jsou jako další malý karty, které vám pak řeknou, jako, jakým způsobem se vám podařilo ovlivnit jako potom ten výsledek toho a máte já nevím, kolik možností také putovat, vy to nějak posečítáte, ty výsledek, a pak vám to na konci řekne podle toho, že máte, jaký máte skóre, jestli vám to podařilo zabránit nebo nepodařilo zabránit tomu té smrti. Já jsem zahrál zatím tu první krabici, Struha plná krve, která vás zveme do Chicaga 20. let 19. století.
což je divný, když to stálo v 1929, což je právě 20. století, ale to nevadí. Pak je tady druhá krabice, kletba z minulosti, to je zase Egypt. Třešňové květy, to už chytří vědí, že asi bude země vychází svého slunce a jich sakury. Já jsem zatím z té hry takový rozporuplný, protože máte situaci, vy se někam vrátíte a pak máte prostě přemýšlet, jak to dané rozhodnutí mohlo ovlivnit ten výsledek. Samozřejmě čím víc těch otáčíte, tím máte lepší představu, co se asi jako stalo, co k tomu vedlo, proč se to stalo a tak nějak máte i jako tušení, jak to ovlivnit, aby se to jako nestalo. Nepřišlo mi to nějaký úplně jako objevný, řekněme. Z toho začátku, jako první dekad stoky, že prostě vy nevíte, tak si prostě typnete. A jako můžete, zase je to nejenom zahrání, tak já nemůžu úplně konkrétní jako nějaký příklady, abych vám to neskazil, jo. Ale pokud vy objevíte mrtvolu v tramvaji a otočíte kartu a tam vám to řekne, pojedu tramvají a vy můžete říct, hele, hned ještě autobusem, tak asi si jako řeknete, hele, to asi bude jako ono, jako. A takový jako dojem jsem z té hry měl, no. Takže jsem si jako užil ten příběh, nějaký to objevování, to jako co to vlastně dělo. Ten příběh byl hezky napsaný, ale že bych to byl úplně odařený, to jsem bohužel jako nebyl. Takže zvažte. Třeba ten Sherlock, co jsem tuhle recenzoval od Mindoku, taková karetka detektivní, tam mi přišla asi jako zajímavější. Ale upřímně, že jsem hrál ty ostatní dvě, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že ten systém tam bude stejný, tak asi to moc jako neoblíbí ten můj názor. Implozivní koťátka. To je ten případ, jak jsem vám říkal, že mi občas přijdou i hry, které bych radši třeba neměl. Ne, jako to přeháním. Já jsem hrál Výbušná koťátka asi před 5 lety, když ještě nebyl in. A mě prostě na první zahrání jsem absolutně nechápal jejich smysl. Nějak jsem nebyl schopen pochopit v tom ten vtip. Jsem asi prostě nejsem naladěný na tuhle vlnu humoru, aby ten humor v té hře přebyl to, jak je ta hra prostě jako... nevím, no, hrajem Žetma Černýho Petra, ten je lepší. Takže já nemám Výbušná koťátka a připutovalo mi toto rozšíření pro Výbušná koťátka, znamená Implozivní koťátka. My to určitě jako zpracujeme, protože naše brněnská redakce, ano, všichni už ví, že Una bydlí v Brně nebo v okolí. Ta má koťátka, ta je přímo miluje, těší se na Burita a na chlupaté krabice, které jsou od stejných tvůrců. Ale říkal jsem si, že aspoň tady bych to mohl otevřít, ne? Počkejte. Já to zničím. Tam je nějaký divný takový jako chňapík. Já ho nechci přeříznout. Ale jo, jde to tak. Tak. Má tam být 20 karet, tady změň budoucnost. Má tam být 20 i to rozšíření, 20 kartový už jako první, co člověka zaujme je. Tento balíček je tak obrovský, protože to je jen rozšíření. Jako pokus o nějakou parodii a humor se těm tvůrcům nedá upřít, dělají si z toho legraci. Nejsou tam jenom karty v tom rozšíření. Jestli to má nějaký téma, jako Implozivní koťátko. Ono normálně je tam asi 50 000 možností, jak to Výbušní koťátko zlikvidovat, nebo ho vrátit do balíčku. Implozivní koťátko jde zlikvidovat jenom jednou, když přijde po druhý, tak zjevně nemůže být zneškodněna ta karta. No, zajímavý. Tak, takový nějaký malý návod tam mě vypadnul. Cílený útok. Tak pozor, to je límec hamby tohleto. Co vypadlo, tak to je... Tady jsou ty karty. No. Tak. Límec hamby, ten mě zaujal. První hráč, který zapomene, čí je kolo, se stane lidským ukazatelem směru hry a do konce hry ponese límec hamby. Otáčíte límec kolem své hlavy, aby šipka vepředu ukazovala správný směr hry a všichni hráči ji dobře viděli. Kdykoliv je zahraná karta změní směr, otočte límcem, aby ukazoval správný směr hry. Ty vole. Jako... To mi jako chce někdo říct, jako, že to...
že si to jako někdo jako veme takhle na hlavu a pak hraje tu hru takhle jako s tímhletím na hlavě. Pane bože. Nic za to neplatím. Já to nejde dolů. Tak. Zvláštní. Jak říkám, tento styl humoru jsem ještě úplně nepochopil. Třeba do ní dorostu. Tak. Impulzivní koťátka. Ještě mám tady jednu věc. Taky od Blackfairu mimochodem, jo. Implozivní koťátka. Blackfire. A ještě mám tady, jsem neudělal video o třetím Arkhamu, teda já ho neudělal v nejbližší, v nějaký blízký budoucnosti. Každopádně, pokud vás zajímá Arkham Horror třetí edice, tak tady dám někde čtvereček s představením té hry. Já jsem ji představil asi před rokem, když vyšla anglická verze. Navíc jsem pro deskofobii psal recenzi. Boxfart. A teď jsme o Arkhamu hodně mluvili v Jubcastu taky. Tak já jsem dám ještě odkaz na Jubcast, jestli to půjde. To je taky, člověk se vypovídá, já mám pocit, že když to budu říkat, tak vám to jako všechno zopakuju, jo. A to je to, jsem to tapestry, jako už se to všechno slyšeli, já už nemám k tomu co říct. Jo. Arkham Horror, pokud znáte Arkham 2, teda jedničku, toho, ten první co šel česky, ale druhý co šel anglicky, Eldritch, pokud máte rádi, jeho to panství hrůzy, tak ten Arkham 3. edice je jakoby nový pokus, jak to posunout. Dělá nějaký věci dobře, ohledně aplikace příběhu, aplikace toho, jak se tady vyvíjí ten tlak na ty hráče, jak na začátku nevíte vůbec, co děláte, snažíte se obrat stopy, nebo fakt stopy, že to není jako žetonek, ale už se něco dozvíte, co máte dělat, vy tam prostě něco zjistíte, přečtete kartu, otáčíte to různě, berete karty z kodexu, to je jako hrozně super. Já už jsem zmínil i v tom Jubcastu, co si myslím, že se tady v té hře úplně nezadařilo. Spousta lidí říkala, že se jim původní Arkham líbil víc než Eldritch, kvůli takovému tomu pocitu stísnění, že jste ve městě, že jste v nemocnici, že je to prostě v tom menším měřítku, že úplně si to do toho neumí se to vžít na tom celosvětovém měřítku, kde lítáte ne z nemocnice na ulici, ale z Londýna do Paříže a do Tokia a do nějaký té Amazonie. Tak tady jsem si sliboval, že to vrátí zase ten stísněný pocit, ale bohužel tím, jak je ta mapa, tak se toto úplně jako nedostavuje. Oni jsou ty mapové dílky takový jako... Mně se nelíbějí. Mně se fakt jako... Jsou takový tmavý, jsou nevýrazný, jeden jak druhý, a je vlastně úplně jedno, jestli jste v univerzitě, nebo jestli jste v Šibeničním vrchu. Jo, tady je v Mnichovicích, ne? Šibeničák. Jako jasně, jsou tam jiný karty střetnutí, máte tam nějaký jiný možnosti, co tam můžete dělat, co tam můžete potkat, jako to jo, ale ten jako pocit, jako teď jsem tady někde v lese, úplně v prdeli vzadu, odkud se nebudu moc dostat, protože tam je vyjde jiná cestička, tak ten se tady úplně nedostavuje a je to škoda, ten pohyb po té mapě je takový, jako mě půda mi pustí genericky, nemám pocit, že bych se pohyboval po nějakém městě, takže na jednu stranu jako velký plus za ten příběh, ten jako super, ale dospěl jsem k tomu, že to je něco, co se mi na tom Arkhamu trojce, než by se to nelíbilo, ale považuji to jako slabší stránku, kterou se dá možná dál pracovat líp. Na druhou stranu nikomu ta stíchnost zase třeba vadila. Jako, ale. Tak to jsem jenom tady chtěl říct, že to je jako můj jako pokrok ve vnímání toho třetího Arkhamu. Pokud chcete tu recenzi na deskofobii, nebo pokud vidíte i ty dojmy, tak to je, jakoby, nyní bych řekl, že to je jako, tohle je jako pro mě jako mínus této hry. Ač se mi celkově líbí dost a ostatně bych nějaké další rozšíření, protože ten potenciál tam je úplně značný a samozřejmě je tam jako trochu cítit jako ten kohoutek, jako že tam někdo musel trochu přitáhnout, aby to už nepřitáhlo nějakou cenu. Takže to jsem ještě tady chtěl dodat k Arkhamu. Já postupně tady nevím si u všech, ale u těch her vytvořím na webu záznam, mají v katalogu, napíšu tam nějaké hodnocení zase, budu tam nějaké třeba fotky, když budu mít, nebo nějaké jiné dojmy, pojmy. Arkham v katalogu samozřejmě už mám,
Nevím, jestli víte, já ty záznamy v katalogu průběžně aktualizuju. Když mám nějakou hru měsíc, pak natočím dojmy, dám tam záznam, tak tam mám třeba jakože to nějaký jako po pár zahrání. Pokud tu hru hraju znova, tak se na tu stránku vrátím a průběžně to aktualizuju, aby tam byly skutečně aktuální informace, co si o té hře myslím. Takže to provedu i s tím Arkamen, že tam to hodnocení nějakým způsobem zaktualizuji. Tak, ha. To je všecko. Vánoční speciál, kde jsem zkusil vám ukázat všechny hry, které jsem měl ve frontě a který prostě, jak už je to obrovská hromada, tak to prostě nestačím zpracovávat tím, řekněme, klasickým způsobem. Já bych byl moc rád, kdybyste mi napsali do komentářů, jestli vám třeba takovýhle styl představování jako víc her sedí. Pro mě to je samozřejmě o něco jednodušší si sednout, tak vám to ukázat, než každou hru rozkládat a pak o ní hovořit, dělat samostatný video a nějak prostě... Tohle to je jako způsob, jak tyhle ty menší hry, které vám stejně nemůžu ukázat, protože jsou super tajný, tak co si o to myslíte? O takovém způsobu, že bych nějaký ty menší hry, o kterých má smysl mluvit tímto způsobem, tak kdybych to tímto způsobem dělal. Tak dejte mi vědět do komentářů, co si myslíte. Budu moc rád za každý odběr, za každý palec, ať už nahoru nebo dolů. Jeden z mých nejvěrnějších fanoušků dává palce dolů třeba. Vždycky vydám video, všechno je v pohodě a pak přes noc tam skočí 3 palce dolů. Teď se mi u posledního videa tam ty palce neobjevily, tak mám trochu strach, co se mu stalo. Ale i za to děkuju prostě, jo. Ten je fakt věrný, poctivý, ještě má asi víc účtů, nebo nevím. Je to pro mě záhada. Kdyby se vám něco nelíbilo, tak mi to taky prostě napište. Je to pro mě lepší, než palec dolů, je pro mě napsat, co je za problém, co třeba můžu změnit. Nebo třeba máte palec dolů hře. Pokud máte palec dolů hře, že ta hra je špatná, prostě je to Marvel, mám radši DC, nebo je to LCGčko, nebo je to prostě Blackfire, nebo je to s límcem Hamby, tak dejte mi vědět. Ať vím, jestli je potřeba něco měnit a něčem pracovat, nebo jestli to je spíš vyjádření názoru na hru. Budu za to samozřejmě moc rád. Tak, to je pro dnešek všecko. Ještě se pokusím udělat nějaké video do těch Vánoc, ale kdyby jsme se neslyšeli a neviděli, tak vám přeju všem krásné svátky, hodně her pod stromeček a napište mi, co jste dostali, co jste zahráli. Jsem zvědavý, taky se podělím, pokud nějakou hru dostanu, ale já ji většinou dostávám. Tak nic. Mějte se hezky, zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.